Síní dolinečka, v izbě rovinečka, nepůjšťaj si milá hojaja, z večera synečka duša má. Netradiční zážitek v podobě tradičního vaření povidel každoročně nabízí na Den české státnosti muzeum v Kobylí. Na tento termín totiž kromě zmíněného svátku připadá taky konání celorepublikové happeningové akce Dáme kroj. A to se tetiškám z klubu Přátel historie Kobylí jeví jako dobrá příležitost k tomu spojit oslavy dohromady. Vaření povidel se účastní nejen místní, ale také přespolní návštěvníci muzea, kteří mnohdy zažijí tuto tradici poprvé. Odkud jste sem přijeli? Z Českého ráje, z Turnova. Co vás sem přivedlo? Přijeli jste konkrétně tady na tu akci? Ne, jsme tady na dovolený na Kraví hoře a dozvěděli jsme se o této akci a tak nás to velice zajímalo, tak jsme přijeli ze zvědavosti, protože těchto akcí se u nás moc tak nepořádá, tak jsme to chtěli vidět na vlastní oči, tak jsme tady. A jak se vám to líbí? Nádhera, velice milý přivítání, děvčata jsou úžasné. Já jsem přijela ze Šachvic, ale jsem rodačka z Kobylí, ale 35 let už bydlím v těch Šachvicích a když jsem zjistila vlastně na Facebooku, že tady dáme kroj, tak já říkám, no to já musím jet v kroj, to není možný. Takže jsem našla sváteční kroj, vzala auto, načerpala jsem benzín u stanice, paní se na mě jako dívala, jako kam jedu, nebo co, nic neříkala, tak jsem vyrazila sem a jsou tady. A jsou úplně šťastná, jak blecha. Jak se vám tady tato akce líbí, co na ní říkáte? No je bezvadná, já jsem věděla, že se tady vaří povidla, ale nevěděla jsem, že v kroji, jo, až jsem si přečetla ten kroj a říkám, tak to je bezvadný, moc se mi to líbí, doba jsme vařívali taky, trnky, jako u nás v Kobylí, když to ještě řeknu po starým, tak jsme vařili trnky a chodili jsme na lízačku, jo, to jsme olízovali z vařejky, prostě takový ty vřelý povidla. Takže jste ráda, že se tady tato tradice udržuje? No určitě, dokonce i dcera přijela, odpoledne jde už zase do Prahy a byla tady s kamarádkou a s jejím přítelem z Ameriky, takže se jim tady moc líbilo i v muzeu. Přijela jsem z Lednice na osobní pozvání, protože v Lednici jsme vytvořili takovou krojovanou skupinu žen, říkáme si Ledničanky, a tetičky z Kobylí u nás byly na návštěvě parním vlakem přijeli, takže to bylo poprvé, když jsme se seznámili a na oplátku jsme potom dostali pozvání sem. Byli jsme tady zhruba někdy asi před měsícem, to nás teda bylo více a znova jsme dostali další pozvání, potom tady na vaření povídel, ale to už jsem bohužel mohla z Lednice jenom já, ostatní kamarádky měly už nějaké povinnosti nebo něco domluveného, takže tady zastupuji Lednici teda teď jenom já. A co tady na tu tradici vaření povidel říkáte? Máte třeba v Lednici něco podobného, děláte to taky tak? Ne, právě že vůbec nemám, já jsem byla hrozně zvědavá, jak to probíhá, to vaření povidel, nikdy jsem to neviděla, takže mě jsem přitáhla zvědavost i jsem chtěla teda pomoci té akci Dáme kroj a přijít semka podpořit nejen ten hanácko-slovácký, který tady v Kobylí nosí, ale i podlužácký, který je podobný, ale přece jenom jiný, tak aby se to trošku tady tak nějak vylepšilo, rozpestřilo. V Kobylí se povidla vyrábí ze švestek. To jsou čistý švestky, které ta otrháme a pak je vaříme, vyhušťujeme, až ta z toho jsou krásný, dobrý povidla, přírodní, bez cukru, bez chemie. Já si myslím, že se dělají povidla ještě z hrušek, ale to se dělá na Valašsku. My to tady neděláme, my děláme ty švestkový. My jsme začali vařit včera v jednu hodinu a vařili jsme do pěti. A protože jsme měli trnky, které nešly ta od pecek, tak jsme je potom museli teda jakoby přes síto propasírovat. A ráno jsme začali a vidíte ta kolik je hodin, 2 hodiny a od rána od 8 vaříme, takže ještě pořád to není hotový. Takže to je práce opravdu ta na den, možná i den a půl. Na rozdíl od předchozího ročníku, který bohužel provázel déšť, letos tetičkám počasí přálo, což se odrazilo na návštěvnosti a zájmu široké veřejnosti. Od samého rána, od těch 10 hodin, pořád tady ta někdo je, takže to není taková ta nárazová akce, jako prostě jako třeba na ty 3 hodiny, že přijďte a budeme se 2 hodiny bavit, ale že lidi průběžně ta chodí a chodí hodně cizí a těší se na ty beleše a ty povidla a takový na tu trnkovici nebo ta tu slivovici. Hotové povidla pak tetičky dále zpracovávají například do buchet, koláčů nebo přesňáků, které mohou návštěvníci muzea během sezóny ochutnat. Zájem je více než veliký. Loni jsme udělali 80 litrů a nestačilo nám to. Teďka už, když jsme dělali koláče, tak už jsme museli dokupovat, takže uvidíme, jak nám to vydrží na další sezonu. Z Kobylí se s vámi loučí regionální televize jich. Zalévám já jich